Čau. Tak, já jsem u dalšího videa, tady je Rádia.cz a změna názvu byla, jak jsem Joloman.cz, teď jsem Rádia.cz, takže už je to takový jakoby zamíchaný, ale to nevadí. Takže já jsem u dalšího videa a dneska to bude Ask FM s rádiou, tak jsem to pojmenoval sérii a nemám co zdržovat, je večer, tam někdo tam seká dříví nebo řeže, já nevím. Večer, jo. Takže omlouvám se, to bude 26, já doufám, že ne, a jdeme na to. Takže nějaké otázky mi tam přišly. Takže dáš mi tvou adresu, chci ti poslat balík. Já svou adresu možná. Ne. Každopádně já vám tu adresu napíšu, jsem podpis dolů do videa, takže. Ale děkuji za otázku. Tak potom tady. Pičo. To je, vole. Tak retardí, vole. Co jsem udělal tohle? Potom tady. Můžu od tebe dostat popis? Prostě nemám od žádného youtubera, nemám. A už na to mám místo. Aha, takže ode mě říkají první, který tě podpis, tak jo. Nevím. Trasku. Ahoj je. Píše ahoj Jirko. Ahoj. Uděláš video na Counter Strike? Ne, neudělám video na Counter Strike. Sleduješ i jiné youtubery? Naučte se pravopis lidi. Jo, sleduju Jirku. Sleduju sebe, sleduju tebe, sleduju toho vedle tebe, sleduju to za tebou a říkám si všechny to, co tady bude. Kolik máš her? 20. Kdybys viděl někoho krást v obchodě, co bys udělal? Hlasy. Šel bych s ním. Následoval bys Bílého králíka. Díky. Nevím. Vystřelil jsi někdy ze skutečné zbraně, jo, za tebe. Do you like Gogo? Ty pečo. Přesto natáčíš hry A2 Catcher nebo jak se jmenuje. Který okamžik v životě byl tvým nejšťastnějším. Mým nejšťastnějším životem. Teda mým nejšťastnějším momentem. To je okamžik v mým životě. Jo, kdyby ta sraná letka přestala tu. Jaké jsou tvoje oblíbené nápoje? Ledová kokola. Určitě ne. Já jsem poslal Facebook. Máš domácí mazlíčky? Jo, chci to vidět, tak pojď. Děkej, pojď sem. Hele. Pojď sem, Vicky. Pojď sem, Vicky, pojď sem. Vidíte? Jmenuje se Nikitka a je to pěkný ořech, viď? Tak, co máme dál? Kolik lidí myslíte si v životě potkal? Hodně, asi málo. Tak, a já myslím, že to by byly asi tak. Všechny otázky, co tady byly, určitě bude zase špatný, jinak vy můžete, takže tady, na čem ti nejvíc záleží? Pošli to někomu, koho sleduješ. Nepochopím. No, tady už je to asi všechno. Hej, jasný kámo, jsem já teď, čau. Ne, takže já bych chtěl tímto ukončit, prostě děkuju vám za to, že jste se na to koukli, zanechte like, vy to znáte, co máte dělat a já se s váma loučím a užijte si další videa od nějakých youtuberů ode mě a zdravím a jsem